Kámo, co to je? Tam něco je, se mi zdá. A vy tam nechcete jít? Počkejte, nechcete to A tam fakt někdo je, Matěj. A vy si nemyslíte? Matěj, ukáž. A vy tam se tam nebojíte jít? Matěj, Nechoď, to. Hej, tam nikdo je alfa. Matěj, koukej. Matěj, koukej. Tady na tu kameru. Ticho, počkej. Aby kukoval. Já si... Tam fakt někdo je. Hej, ale já tam nic... Počkej, jde to ještě. Ty jo, já tam vidím jenom stíny nějaký. Doufám, že si to podle... Já tam jdu. Já tam chci jít. Nechoď tam, Mikuláš. Počkej, já si omážu ten, abych to líp viděl. Nebojte to. Kámo, co tam je? Že tam nic není. Já to točím celou dobu. Já to točím. Já jdu tam. A co je tam? Tady jsou bezdělci. Tak fakt? Tam někdo kakal, oni po něm hodili tím z kameň. Buďte ticho. Tam je bezďák. Ale buďte poticho, ať ho po případě udělá. Jděte tam uvidíte. Tam něco je? Je tam něco? Mikuláš! Fakt ne. Chci to mít natočený. Počkej. Koukej, co tam. Dej si tam kameru, nedej si to zapnout tu kameru, aby ti to svítilo. No, teď mi to svítí, pak? Dívej. Hej, dívej. Já mám zaplý. Volejte ven, nebo zavolám policajty. Něco se